Vítám vás na dnešním divadelním představení. Stalo se již tradicí, že žáci 9. ročníku na závěr svého působení na základní škole nastudují nějakou ze známých filmových pohádek. Pro nás byla jasnou volbou pohádka Z čerty nejsou žerty. Následovala příprava scénáře, kulis, kostýmu, učení textů a nacvičování jednotlivých scén. A jak se nám to vše podařilo, to uvidíte sami. Za celou 9. třídu vám přeji hezké odpoledne a příjemný kulturní zážitek. Bylo nebylo, dávno nedávno, někdo knížectví a měl tenhle mlýn. Rukou pevnou a pracovitou tu hlavou mlynář máchal se svou ženou. Ti měli syna, Petra, kluka jak má být. Šťastně a spokojeně by si máchovali, žili neví to, že se v jednom kněžství zdal, že se v druhém mají lépe, a to, že je příčina, že se první mají zle. A třetí kněžství počkal, až se první dvě pobíjí. Čtvrté kněžství dělo totéž. Páté se předlo k prvnímu, šesté ke čtvrtému a sedmé čekalo, až jak to dopadne. Bylo to, jako kdyby všichni ztratili rozum. Války mezi kněžstvími se vlekly celých dlouhých 10 let. Z Petra se zatím stal zatlý mládenec. Za to jeho tatínkovi se ubýval starostmi a smutkem. Za války mu totiž zemřela jeho žena, Petrova maminka. Petrovi a jeho otci se velmi špatně hospodařilo, a tak se mlynář máchal znovu oženil. Zase mladou ženu do roku, které šlo hlavně o mlynářův majetek. Netrvalo dlouho a svého muže usoužila k smrti. Pane správce, viděl jste, že tahle válka nám přinese blahobyt. Ptám se, kde je ten blahobyt? Vašemu blahobytu by stačila úplně druhá věc. 5000 dukátů a tak dále. No a proč jste tedy válčil, že jste těch 5000 dukátů neměl? My nebudeme vládnout, ani válčit. A po té vaší válce není v lesích ani zajíc, ani korotvička. Jasnosti, bychom ovšem postavili vojsko dříve než ostatní. 5000 dukátů. Vy jste se zbláznil. Dobré ráno. Nevíte náhodou, kde mám klíče od pokladny? Tak Adélo, kde jsou? Nevím, tatínku. Angelino. Ale papa. No co papá, tak kde jsou? Kde jste, tatínku? Zapomněl jsi, že dáváš klíče přes systém? Ne, tam je nikdy nedávám. No, prosím, to jsou veškeré naše finance. A mě se stihlo na nové šaty. Dáš do sem, správce potřebuje peníze na nové vojsko. 5000. No, nikdy jsem neslyšel Adelku, že by něco potřebovala. Protože já jí vždycky, že mi své šaty dám. A pak nemám s čím chodit. To jsou státní peníze. Tak Angelínko, neplač, já žádné šaty nepotřebuju. Mně stačí tyhle, takhle to nikdy nedám. A dobrý den, pane správce. Pojďte dál, posaďte se. Jak se vám to ale opravdu sluší do toho? Jak se vám vyzbrodil? Už jste doba a mě váš. Už bylo na čase. Ale co Petr? Že už jsem nechal a já okamžitě jsem pospíchal vám všechno soustrast. Ale ty jste mého otce vůbec neznal. Co koukáš? Ty opravit střechu. Zatéká. Rozumíš? No počkej, kam utíkáš? A kdo naštípe dříví? A vám je naštípne ten váš pan správce. Já je naštípu, až vy tady nebudete. To mi zaplatíš. Ale nebojte, babičko, však já jí tam všechno dodechám. Podívejte, tyhle šperky, ty jsou po momentu. Ty dám jednou svojí nevěstě. Tak jsem opatřil do týka všechno vašem nevlastním synám. Stačí okrát, mě podepsal a mě podepsal. Ano. Ovšem, nebude se to. Ne, to jsou. To je také docela něco dopadne. Když dálkově si pomůžu, že chtěl zabít ne, nemohu pomenout, že ukázal těžce zkouším domů, ne vlastní matku. Utekl ze mlýna a víte, co vypadá. Oni vypadá jako celý mlýn. Mám zás, tady mám znáška. Chce vychovat nebo co? Ne, to by stačilo vsadit ho do vězení. On je nepředstavitelný a rozpěšný člověk. Víte co? Přijďte někdy jindy. Teď opravdu nemám.
nejdříve, řekni své starosti, jak to mám udělat? Papa, podívej se, ty přece uznáš, že potřebujeme šaty. A co udělal ten mátel, že chcete zavřít do vězení? Já jsem si vaše nejjasnější koukla, nejjasnější tak hráčela jsem něco utočil. Tak pojďme, papa. Doufám, tatíku, že než to nemíšete, zjistíte, kde je pravda. Pravda je jasná. Pozdravit? Podle jasností knížete jste začen. Začen a za co? To vám vysvětlí na zamku. A proč? Teď já jsem nic neudělal. Ale já chci spokojeně žít. Ale tady. Otevřete. Povídám, otevřete ty dveře. Dveře, rychle. Hledej pořádně. Co jsem říkal? Hledej pořádně. Jen tady musí být. No nic. Z vašeho taky na závěr. Půjde do vězení místo něho. Ne, to ne. Tady jsem. Zdej se. No za ním. Chyťo. Petrovi se nakonec podařilo utéct. Sedl na koně a ujíždí pryč. Jak tak pádí, nežine si blízko se kočáru, ve kterém jdu Anglína s Adelkou na projížďku. Jejich koně se splaší a neví Petra, kterým přispěchal na pomoc, kdo ví, jak by to dopadlo. Petra i hned zaujala vyzývavá Angelína, ale Petr pro něj zaznamená. Je pro ní pod úroveň. Její sestra Adelka je hodná, skromná a do Petra se na první pohled zamiluje. Tou dobou už ji dohonil kaprál se svou družinou vojáků. Petra zaopil a sadil do žaláře. Co jste vy? Přinesla jsem ti něco k jídlu. Děkuju. Asi ten ročník jsou. Hlavně se nepřistatníkem. A není zlý. A nenajím, že se s ním někdo hádá. Je tam tvoje, totiž vaše sestra? Angelina bude. A jak se vlastně jmenujete? Adelka, tak já už musím jít. Tak nashledanou. A ještě jednou děkuju, Adelko. Bolí.
a v tom pekle měli váhu. Pro tuhle pekelnou váhu nebylo důležité, jak je těžký, ale jak to řešil. Nedala se ošápit. Stůl, iniciátory hlášení. Do nejcennější jasnosti králi Luci za 14. Přináším nejčerstvější zprávy o Dorotě Máchlové. Zadrž, je pekelná kniha řízů. Dorota Máchová. Dorota Máchová je v knize hříchu na straně 666, 8. řádek vlevo dole. 8. řádek vlevo dole. Vidí. 8. řádek vlevo dole. Říkám, že vidím, mrtvá vidím ty kopito. Jsi drzíče. Dorota Máchalová. Je nejvyšší čas přinést k nám do pekla Dorotu Máchalovou. Kdo se hlásí dobrovolně? Jako první se přihlásil Janek, čert z hodnosti Vraníka. Tady je přibližný plán noty pod Čertovou skálou a popis Doroty Máchalové. Pozor na pezí a žádný alkohol. Za tohle tě zbavuji hodnosti Vraníka. Zítra si ke mně musíš přijít pro očí ocas. A teď mazli. Ale to s ním, kam čert nemůže, tam nastrčí hlavu. Tak to tedy ne. To není žádný holub. Podle pekelného řádu, co ke schválení, to už nenavrátí. Teda, že byste přitom na Máchalová byla ochotná Vraníku v omyl odpracovat. Třeba přinést do pekla Dorotu Máchalovou. Kdo se hlásí do toho? Já? Cože ty seš to, považuješ to vše? No, já myslel... Ticho a hlavně nevystři, nebo z tebe udělám žičavu. Jo. Na myšlení jsme tu my. No ty rozhodně ne. Já se do toho nechci říkat. Já bych poslala nějak toho, co to bude. Bude se o tom snažit, je to já. No právě, je to Janek. Ale podívejte, já už jsem se naučil nové komuto. Ale si si dobu na sebe může brát, že pekelný. Správně. Samozřejmě, ale oblekli se podle pekelného řádu nejít můžou. Vidíte, jak se mi snaží. A navíc už to tam sám. Už se nesnaží.
ta zemlína. Starala jsem se o něj jako vlastního. Je to rebel. Tři vojáky těžce zranil, 20 moštil a jednou se slyšel. Víc jsem neudělal. Zeptejte se babičky, komu ty šprky patří a proč to vlastně není? Protože si ji odnesl čet. Na vlastní oči jsem to viděla. Aspoň vidíte, jak jsem si jaká je to rodina. Navrhuji zemřít Na životí? ano, do konce života. Do konce života. A stát mají spravedlnost. No tak Anděško, řekni něco. Nevím, co má ho udělat, nebo neudělat. Ale nám s Andělinou zakáže život. Zastavil spašené koně. Chtěla jste snad říct, když prchal před spravedlností. A těm koní neřekne, jak to bylo. Tak Angelino, říkám. Já nevím, Pavla. Já jsem byla rozrušená. No tak Andělino. A ty na můj, na 10 let. Ne, to ne. Já ho zkrotím. Zarušu. Takhle mám. Janek dostal od vládce pekel nakonec slúbil a vypravil se na zem pro Dorotu Máchovou. Po cestě se zastavil v hospodě, kde právě kaprál verbuje nové vojáky. No opravdu není na té vojně žádná práce? Prosím tě, co bys na té vojně chtěl dělat? To, co samý přehlídky, parády, a jestli na to dostáváš peníze, tady. No jenže já nevím psát. Já to udělám, dej se moc.
50 nám holí a ještě na člověka jen řvou a válej mu plán. To snad nemám zapotřebí, byli jedný zatracený ženský. Snad ses nezamiloval. No, ještě to tak. Mám do pekla odnést moc tou zjišťou dobu. A jmenuje se náhodou Dorota Máchalová? Jak to víš? No tak, jestli si někdo, koho znám, zaslouží peklo, tak je to právě moje macerka. No, tak to budeš asi ty ten Petr Máchal. Ty jo, ty asi opravdu budeš ten čert? To bych prosil. No tak, to ti rád pomůžu. Hlavně si mě tady chvilku nechte, protože tam nahoře, tam mě chtějí oběsit. No, to se ještě rozmyslíme. Vidíte to? To je ultimátum. To se nám chtějí hlásit válku. Okolem městí chtějí vrátit všechny peníze. Jinak bude válka. Kde asi mám ty peníze sehnat? No, co takhle pro zámek? Pro zámek, pro asi na hlavu, vládu zase. Ovšem, kdyby tu vrát vezmu počát. Jakou banabismu? Tohle je zámek Kristova Dvoje, předkuje už ve 12. století. Ferdinand Styčný a Josef Štěná. Já bych tu vrát vezmu ovšem plně koupil. Vám. Vstávej, že nikdy nespí. Je? Co to děláš? No ty, pojď sem. Pojď sem. Ty jsi to viděl tady u nás. Tolik práce. No zkazí ty budu pověst. Vyber si 3 přání a mazej svátky na zem. Jedno přání už mám. Vezmi mě zpátky. A to víš, že vezmu, babičko, ale co dál? Počkej. Tohle si přeje. Jsem takový starý, roztrhaný kabát. Kouzelnej. Vždycky, když šáhneš do kapsy, najdeš v něm dukát. A co bys si přál ty? No, já bych si přál asi jenom jednu věc, a to dojít si na zem pro kaprála. No tak do toho, jdu s tebou. Nemám námitek, aby se vzal ten kabát. Vy s babičkou. A pokud je o Janka, pustím ho s tebou. Ale pod jednou podmínkou, že vy společně s kaprálem přinesete jí zpráce ze zámku. A neuvisí mě tam nahoře? Když máš na sobě kabát, jsi chráněná osoba. Avšak pokud ho sundáš, ztrácíš nad ním veškerou moc. Tak, můžu jít? Ukaž se. Jo, můžete jít. Tak
najdu a ty aspoň počkej a jdej tady venku. Petr tedy odchází do hospody. Poručí si bramboračku, vepřové se zelím, guláš až ve knedlíky s tvarem. Další hostinství mu štědře zaplatí a pak ještě rozdá dukáty každému, koho pohrá. To se rychle vstříkne v celém knížectví. Prosím tě, Angelino. No právě. Ale Angelino. Tak, 5% to přestavíme. 82. 83. Co si to dokumente? No, vůbec nerozumím. Já mám strach, ale mám takový pocit, že musím ještě. Pak máme právo. Děvku, dělejte si pohodlí, tady jste to. Vím, kde je správce a to slyšel jsem, jak se domluvili. Tak jdeme. Mě to nebudete věřit, ale já jsem ten největší práce. Všichni děti, správce, a totiž já mám jenom Tak, co byste potřeboval, pane kníže? můžete vědět, že jsem, teda že nejsem. Jdeme si hrát na pane kníže. Kolik byste potřeboval? No, potřeboval bych 20 000 dukátů, no, já vím. Dobrá, máte je mít, ale pod jednou podmínkou, že mi dáte svoji dceru za nevěstu. No, tak tedy dobrá. Angelino, musíš si ho vzít, jinak nám peníze nedá. Ty se trochu myjel. Nebudu se mít ani oblékat. Princezna si mě musí vzít takového, jak sám. Takovýho hlavu já si v životě nedám. No tak Angelino. Ne a ne, vyloučeno, protože když jsi takhle přišel na ukázat, že to. No to tak, jak myslíte? S Bohem, ne? Počkejte, prosím vás, děti, bude válka. No dobrá, já jsem se rozhodl, že jste nevěděli. Přinesl opět velikou obědku pro knížectví a rodinu. Nashledanou. Počkej, Chodí kamarád. všechno to si Jeden pro knížete, jeden pro nás, jeden pro knížete, jeden pro nás a je to. No tak, ještě jeden pro nás, no, jeden ještě taky pro nás a jeden každému pro štěstí. Zítra půjdeme na zámek, babičko, budu se ženit. To nebudu potřebovat. Děkuju, sestera.
tenhle gest. Tak tohle si beru já. Když jsem žádal o vaši dceru, myslel jsem tím Adélku. Aha, tuhle. No, a tu si chci tak nějak vzít. Děti moje milé. No prosím, a já jsem to zrovna. Já se nechci nemyslím, Angelino. Ale já si nikam nejdu. A jak já k tomu přijdu? Co byste udělala dobře, že jste si nevzal toho mlynáře? Co byste říkala tomu, kdybyste si vzal takového knížete? I kdyby to byl knížek, jak je? Já to si právě nevím. Ne, prosím. Hodně štěstí, Petře. Ale Janku, nic. To není nás, nebude zlé. Tak ahoj. Tak ahoj. Ať už peklo bylo, či nebylo, vymyšleno bylo dobře. Když se kolem sebe rozhlédneme, vidíme, že ještě dneska spoustě lidí peklo chybí. Tu víte, nikdy nedělá dobře, když si někdo může myslet, že zlo zůstane potrestáno. Dovolte mi, abych vám představil hlavní aktéry našeho vystoupení. V roli Petra se představil Honzášek. Janka hrál Danko. Správce byl Adam Zárednický. Dorota byla Tereza Zajícová. Lucifer byl Martin Košta. Kníže byl David Dočekal. Petrova babička byla Berenika Mrázíková. Princezna Angelina byla Markéta Švábová. Princezna Adélka byla Elena Pazderníková. Kaprál byl Lukáš Horák. Čerti a stráže byl Agáta Vyházlová, Tara. A celou hrou vás prováděl Marek Birhanzl. Závěrem chceme poděkovat všem, kteří nám pomáhali a podporovali nás při nacvičování. Paní učitelce Hrdinové za vytvoření plakátu, paní učitelce Divíškové za ušití kostýmu, panu Jistikovi za světelné a zvukové efekty. Vyučujícím za to, že jsme mohli nacvičovat v rámci některých hodin a všem spolužákům, kteří se postarali o kulisy. A ještě nakonec chceme předat menší dárek naší paní učitelce třídní, paní učitelce Divíškový, za to, že nám tak hezky vymazlila tohle divadlo. Mě dovolte, abych poděkovala deváťákům za
divadla a za krásný kulturní zážitek a předala jim malou pozornost. Thank